Nádherný počasí, skvělá lokalita a T-Rex, který šlape do pedálů. Tohle je divný. Je to tak. Slunce nám konečně svítí a s ním otevřela i výstava Dino Life v Praze, která se nachází v areálu Džbán v Divoké Šárce. Jen 10 minut pěšky od zastávky nad Džbánem. A slibuje více než 70 pohyblivých dinosaurů v životních velikostech. A to jsme si nemohli nechat ujít. Takže jestli hledáte, kam se vydat na výlet, bereme mapku areálu a čeká nás rychlá cesta do minulosti mezi pravěké obry. Nekecale, no. Fakt jsou velký. A to doslova. Ti největší v tomhle parku dosahují délky až 18 metrů, takže jsme si mezi nimi občas připadali jako mravenci, což ještě víc probudilo mé vnitřní dítě a výstavou jsem prolétával s nadšením. Jak můžete vidět, drtivá většina exponátů byla skutečně pohyblivá, se zvukovými efekty přesně jak slibují na svých stránkách. A díky tomu a také díky skvělé muzice napříč celou stezkou má člověk opravdu pocit, jako by se vydal do období druhohor. Myslíš, že si můžu černou vajíčko? Prej ne. Je důležitý zmínit, že v parku platí zákaz se exponátů jakkoliv dotýkat, což u mě byl v některých situacích hrozný problém. Bych na něj nejradši naskočil a odjel. Ježi, to je pěkný. K dinosaurům se totiž dostanete extrémně blízko a tak se udržet může být náročnější. Proto dávejte pozor hlavně na děti, aby se vám mezi dinosaury nestratili. My jsme měli tu výhodu, že jsme se do parku vydali o všední den, takže návštěvníků tolik nebylo a tak byl můj největší osobní problém šlapat do kopce. Kopce! Jsou to asi 4 minuty a furt jdeme do kopce. Proč musíme jít do kopce? A samozřejmě pravidelně doplňovat tekutiny. Nikde jsme neviděli žádný zákaz, že bychom si sem nemohli vzít vlastní pití. V brožurce se taky nic nepíše, asi je tady nějaká restaurace, ale než ji najdem, tak voda z kohutku to jistí. A dobrá zpráva pro všechny, kteří nemají rádi kopce jako já. Konečně jsme došli úplně na vrchol a jdeme dolů. Jo! Občerstvení jsme nakonec v areálu našli a s ním i slibované dětské hřiště se skákacím hradem, takže se nemusíte bát, že by děti nevyužily energii i jinak než jen chozením. Každého dinosaura doplňují vzdělávací cedule, takže určitě poznáte spoustu nových druhů nebo si oživíte své znalosti. Asi nejznámější dinosaurus současnosti. Ale Blue chybí. Nevyužitý potenciál. Vedle všech těch realistických dinosaurů mě šlapající T-Rex spíše pobavil, ale byl to zajímavý doplněk, dokud mě při otáčení málem nevzal sebou. Ty krás. Jestli se fakt lek. Z čeho jsem byl nadšený, bylo to, že vše, co park slibuje na svém webu, na místě skutečně je. Jen obchůdek se suvenýry měl z nějakého důvodu zavřeno, takže tam jsme se nepodívali. Výstava fakt pěkná, ty dinosauři vypadají úžasně a moje vnitřní dítě to křičí nadšeně. Jsme tady nějak to, že jo, hoďku a půl, 2 hoďky? Tak nějak, Jsme to prošli, ale my teda hodně ženeme a nemáme sebou žádný děti. Ona zase člověk s dětma si myslím, že se hodně zdrží. 1,5 kilometra dlouhá procházka, krásný. Pro lenocha jako jsem já, jako dobrý výkon. Pokud se sem chystáte, nezapomeňte, že se všude dá platit pouze kartou a pokud byste se chtěli v areálu i vykoupat, podle informací na webu můžete. Jen si dopředu zkontrolujte, jestli je voda schválena ke koupání, což můžete taktéž ověřit na jejich webu. V téhle ukázce vám nemůžu ukazovat úplně všechno, ten park si musíte zažít sami, ale můžu vám říct, že jsem rád, že jsme na toto místo narazili. No, tak jste to viděli sami. My jsme si návštěvu moc užili a jestli máte doma nějakého fanouška dinosaurů a nebo jste jim vy sami, tak věřím, že to tady budete milovat. To je ode mě pro dnešek všechno a my se vidíme u dalšího videa.